vývoj v oblasti zdaňování stavebního spoření? Já myslím, že to je velký problém pro ty, kteří již mají uzavřené smlouvy, kteří získali příspěvek od státu. To, co vláda připravuje, to je opravdu hanebné, protože ona chce zpětně, retrospektivně zdanit ty příspěvky, to znamená měnit smlouvy pospátku. To já myslím, že přijatelné není, pokud to protlačí tou hlasovací mašinérií 118 hlasy, tak sociální demokracie zcela určitě podá žádost ústavnímu soudu, aby takový zákon zrušil, protože to do právního státu nepatří a je to ve své podstatě ukradení poloviny toho, co lidé již od státu získali.